Byl jsem požádán, abych se spolu s vámi zamyslel nad textem z Markova evangelia ze 16. kapitoly. Tak budeme z tohoto místa číst. Já budu číst z toho překladu českého studijního. Tak pokud budete mít v rukou jiné Bible, tak ať vás to trošku nemáte, ten je úplně stejný. Marek 16. kapitola. A budu číst od 14. verše až do konce. Pane Ježíši, já ti předávám tuto chvíli. Ty víš, jak jsem upachtěný a jak to na mě leží, ale já ti důvěřuji, že jsi tady. Na mě může být vidět ledacos, ale o jedno prosím, ať seš vidět ty. Prosím, ať tvoje děti slyší tebe, tvůj hlas, ne mne, tebe. Prosím, nech ty svítíš v našich srdcích. Já tě o to velice žádám a prosím. Dovol, ať se stoupí Duch Boží na nás. Dovol nám prožít něco z tvého království. Nemáme sami v rukách nic. Nic nemůžeme, jen ty jsi Bůh, ten vyvýšený a oslavený. Od tebe očekáváme milost, také i v této chvíli. Pane, ujmi se mne a prosím tě, zakryj mne a vyvíš své jméno. Díky, že můžeme číst slovo, které je o tobě. A já očekávám, že se k tomu přiznáš a že nás posílíš ve víře. Já tě to z celého srdce děkuji. Jednej Duchu Boží. Usvědčuj nás tam, kde potřebujeme usvědčit, potěšuj tam, kde potřebujeme potěšit, obnovuj tam, kde potřebujeme obnovit. Ať všichni smíme růst do té podoby našeho Pána Ježíše Krista. Duchu Boží jedné, já tě o to prosím. A zároveň také děkuji. Amen. Tak 16. kapitola od 14. verše. Nakonec se ukázal 11, když byli u stolu. Pokáral jejich nevěru a tvrdost srdce, protože neuvěřili těm, kteří ho spatřili vzkříšeného z mrtvých. A řekl jim, jděte do celého světa a vyhlašte evangelium všemu stvoření. Kdo uvěří a bude pokřtěn, bude zachráněn. Kdo neuvěří, bude odsouzen. Tato znamení budou doprovázet ty, kteří uvěří. V mém jménu budou vyhánět démony. Budou mluvit novými jazyky. Budou brát hady do rukou a vypíjí-li něco smrtelného, nijak jim to neublíží. Na nemocné budou skládat ruce a budou se mít dobře. Potom, když jim to pověděl, byl Pán Ježíš vzat vzhůru do nebe a posadil se po pravici Boží. Oni vyšli a vyhlásili všude evangelium. Pán pracoval s nimi a potvrdoval to slovo znameními, která je doprovázela. Až potud Boží slovo. Všichni jste jistě hned pochopili, že ústřední myšlenkou je vyslání učedníků těch 11, kteří s Ježíšem stále chodili 3,5 roku, a vyšli a nesli tu radostnou zprávu do celého světa. Ale zajímavé je, že to začalo tím, jako kdyby Pán připravil jakýsi piknik. Připravil hostinu, seděli společně u stolu. Když se sedí u stolu, tak to znamená, že měli dobré společenství. Ke stolu nezeme každého, víte? Rádi se setkáváme jako celá rodina k večeři, ne? Je nám dobře, když jsou tam rodiče i děti. A když tam můžeme chvíli spolu rozmlouvat, sdílet se, to je místo opravdu obecenství. A Ježíš nám tady ukazuje, že chce mít s námi obecenství. On v podstatě měl s ním obecenství na rozloučenou. A stálo mu za to, aby u toho měli i dobré jídlo. Určitě je tam také povzbuzoval dobrými slovy.
Ale zvláštní je, že končil tu svoji řeč napomínáním a pokáráním. Jak je to možné? Proč tam Ježíš říká, že je musí pokárat? A dokonce říká proč? Pro nevěru a tvrdost jejich srdce. Pro nevěru a tvrdost jejich srdce. Ještě než tohleto vyslovil, tak zcela určitě znovu mluvil na závěr o Božím království. Kdy ve skutcích svatých apoštolů máme zprávu, že po dobu 40 dnů se jim denně zjevoval vzkříšený Pán a učil je. O čem? No? O čem? O Božím království. To bylo základní téma našeho Pána. Boží království, to znamená vláda Boží v životě jednotlivců, ale toužil potom, aby se ta vláda Boží sestoupila také i do celého společenství národa a národů. To je jeho touha. On ukončil určitou etapu svého života a nyní říká učedníkům, teďka je to na vás, já odcházím domů, do nebes, ke svému Otci, ale vy budete pokračovat na tomto díle. A proto jim řekl, nebudete na to sami. Ve skutcích svatých apoštolů máme napsáno, že jim řekl, máte k tomu také vystrojení. Čekejte na zaslíbení nebeského Otce v Jeruzalémě a tam na vás sestoupí Duch Svatý a dá vám sílu, dá vám moc, dá vám zmocnění. Nemusíte se bát, Duch Boží bude vaše síla. No to bylo něco úžasného. A podobnými slovy tam Pán Ježíš ty učedníky potvrzoval. Nicméně, když se s ním ještě loučí, ještě než dal to poslední vyslání, tak je tam pokáral. Pokáral je z nevěry. Z jaké nevěry? Proč? Byl velice zarmoucený, že v podstatě jenom někteří z nich uvěřili, že má stát z mrtvých. Teď o ním to vyprávěl přece ještě před ukřižováním. Že musí touto cestou projít, ale stane z mrtvých. Ale oni dokonce, většina z nich, těch učedníků, neuvěřili ani těm svým kolegům, kteří jim to pověděli, kteří se stali účastníky té radostné události. O co tady Pánu Ježíši jde? Což pak byste neuvěřili, že já budu stále živ? Moji milovaní sourozenci, my docela snadno vyslovujeme, že Ježíš je živý. Ale je to pravda v našem osobním životě? Opravdu tomu věříme, že je živ? To se pozná v určitých situacích, kdy to není zrovna jednoduché. Zpravidla v nějakých krizových situacích. Když přijde něco nečekaného, nepříjemného. A když jsme na to najednou sami, tam se teprve jednou ukáže. Opravdu věří, že on stal z mrtvých a žije? Jemu na tom nesmírně záleží. On netoužil potom, aby z těch apoštolů vyrostli teologové, doktoři teologie, kteří budou tam někde budovat biblické školy a budou vyučovat. Jemu šlo o to, aby oni vynášeli svědectví o něm, co viděli, co slyšeli, čeho se i jejich ruce dotýkali. O tom vyprávějte a Boží duch to bude potvrzovat. Čtěte apoštola Jana hned v té první kapitole, ty první epištoly. Tam to máte napsané, aby vaše radost byla plná. Proto vám vyprávíme, co jsme všechno zažili s Ježíšem. A Ježíš, který vás také považuje za učedníky, od vás nežádá nic jiného. Než to určité maličko, které máte, tu svoji zkušenost, to své poznání Pána. To svědectví Ježíšovo, které máte v sobě, a to je v podstatě slovo proroctví. To Pán očekává, že poneseme dál v plné jistotě, že náš Pán je živ. Že náš Pán je živ. To má být prostě základem každého našeho svědectví. O čem mluvíme s lidmi, když je chceme oslovit? Jaký důraz přinášíme? To základní je, Ježíš vstal z mrtvých. Smrt byla přemožena. Vzkříšení existuje. I já jsem vzkříšený v Kristu Ježíše. Amen? Nepochybujeme o této skutečnosti. To je to, co Ježíš vytkl učedníkům. Oni měli samozřejmě nějakou tu víru, ale neuvěřili, že vstal z mrtvých a že žije. Moji drazí, tyto dva faktory, nevěra a tvrdost srdce,
totiž působí něco zlého. Víte, co to působí? Zahání to Ducha Svatého. Jestli chcete zarmoutit Božího ducha, tak dělejte přesně tohleto. Ale bez Božího ducha není možné budovat Boží království. Tolik křesťanů po různých zborech a denominacích by tak rádi, aby Boží království sedělo. Ale jsme-li upřímní, té Boží moci mezi námi je tak málo. Je to tak? Nebo vás je to jinak? Je u vás moc Boží přítomná? Činí tady lidé pokání? Jsou usvědčováni z hříchu? Jsou lidé uzdravováni? Démoni utíkají? Nezarmucujeme ducha Božího? To je to, co má Pán Ježíš na mysli. Nevěra a tvrdost srdce vyhání Božího ducha. Tam Boží duch nemůže obstát. Proto je to tak důležité, to napomenutí. A to druhé, co má Pán Ježíš na mysli, tvrdost srdce. Jak vzniká tvrdost srdce? Apoštol Jan pověděl ve své epištole, milost a pravda stala se v Kristu Ježíši. Stala se pravda, ale musí k tomu být také milost. Ta druhá, jakoby druhá ruka. Když budeme říkat jenom pravdu bez milosti, tak jsme zákonničtí. Vede to k zákonnictví a roste tvrdost. Mnohokrát jsem se setkal po církvích s tvrdostí, s odsuzováním druhých, se zákonickými určitými projevy. Ale to je něco, co vytlačuje Božího ducha. To vyhání Božího ducha pryč. Tam musí být, když přinášíme pravdu, musí tam být i milost. Musí tam být to nové pozvání k Ježíši, že je odpuštění, že je nová naděje, že je možné všechno změnit a narovnat. Amen. Proč si dal Pán Ježíš to napomenutí až na konec? Jednak protože, když jsme napomenuti ve vážných věcech, tak to zpravidla pamatujeme hodně dlouho. Některá napomenutí, která jsme dostali od svých otců, si pamatujeme celý život. Je to tak? Máme to tam zapsané, jak nás tatínek pěkně pokáral. Je to tak? Tak to je jeden důvod, proč to nechal na konec. Aby si to apoštolé zapamatovali, na co si musí dávat pozor. Aby měli stále před sebou víru, že Ježíš stál z mrtvých a sedí na trůně. A také, aby jejich srdce nezatvrdlo. A ten druhý důvod, už jsem pověděl, je především proto, že Boží duch neobstojí a nezůstane a nebude s námi. Budeme moci chválit a zpívat, volat Ducha Božího, ale nepřijde, pokud nenarovnáme své cesty. Kéž duch Eliášův, který je tu proto, aby narovnával to naše srdce, kéž by duch Boží v podobě ducha Eliáše, on to též, by se dotýkal nás a pomohl nám narovnávat naše srdce. Po tomto pokárání Pán Ježíš vyslovil tu nejpodstatnější větu. Jděte do celého světa a vyhlašte evangelium všemu stvoření. Tento příkaz vyžaduje rozhodnutí víc měrem k druhým lidem. Ta Ježíšova představa nebyla, aby učedníci se naučili chodit pravidelně každou neděli ve 4 hodiny odpoledne na bohoslužbu. Vybrali si svoji židličku, že? A běda, kdyby si sedl někdo jiný na ní. Tohleto Pán Ježíš vůbec neměl na mysli. On měl na mysli, aby jeho učedníci vyšli ven. Aby vyšli k druhým lidem. A všímali si, jaké potřeby ti lidé mají. A tady bych rád ukázal na jednu věc, kterou považuji za velmi důležitou. Když se podíváte do skutků svatých apoštolů, tak tam Pán Ježíš říká, ale přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde a budete mít svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, Samarsku a až po nejzaší konec světa. Moji milovaní,
Všimli jste si, že to není jenom nějaká informace, ale že to je strategie, kterou Pán Ježíš dal apoštolům? Proč si troufám toto tvrdit? Ne všichni apoštolé pochopili, co tam Ježíš řekl. Sloužili v Jeruzalémě a v okolí Jeruzaléma. Ale byl tam jeden muž, jeden ze sedmi jáhnů, Filip. Muž zbožný, muž byl plný víry. A když pozorujete v písmu, co se tam o něm píše, jak poznáte, že on vlastně sloužil v Jeruzalémě, v Judsku, pak ho vidíte v Samaří, pak ho vidíte u toho, na té cestě do Gázy, kde se setkal s tím etiopským komorníkem, pak ho vidíte také v Azotu a nakonec i podle tradice se dovídáte, že skončil někde ve Frígii. To znamená, že v podstatě on byl misionář, který předcházel apoštola Pavla a vlastně všude, kde byl, nesl evangelium. A co je na tom zajímavé? Když se podíváte do písma, když měl více času, tak byste si všimli, že všude, kde on vydával svědectví o Ježíši, vzniklo probuzení. Tam všude vzniklo probuzení a jak to tam vzniklo, tak tam v tu ráno z Jeruzaléma přijeli apoštole. A potvrdili, že tomu tak je a začali tam sloužit. A pak, když jeli ze Samaří zpátky do Jeruzaléma, tak začali ti apoštole, Petr, Jan a Jakub a další, začali potom při té cestě zpátky navštěvovat všechny ty vesnice a tím zachytili to Judsko. Proč to říkám? Že je nesmírně důležité držet se strategie, kterou určil Pán. Když to budeme dělat podle svých představ, budeme se možná hodně namáhat, ale výsledku moc neuvidíme. Jestli opravdu toužíme po probuzení v naší rodině, prostě v našem okolí, v našem městě, tak já vnímám, že potřebujeme znát strategii. To neznamená, že všichni půjdeme do Samaří a všichni půjdeme do nejzaší konců země, ale možná, že když se budeš modlit, Pán ti ukáže, začni ve své rodině, pak tam, kam chodíš do školy, pak ve svém sídlišti. Možná, že to bude tvoje strategie. Možná, že tebe pošle někam do jiného města, možná, že někam do ciziny, možná někam na misi. Ale je důležité, aby to byla strategie, kterou určuje Duch Svatý. Amen? To je důležitý. To je naše zodpovědnost, abychom jednali podle toho, co říká náš Pán. Filip jednal podle toho, co řekl Pán. Ten zkříšený Pán. Zvláštní je, že ne všichni to pochopili. Z těch apoštolů. Zajímavé je to, že kde ten Filip byl, tam se dělo probuzení. A nebyl to apoštol, byl to jáhen. Takže tady vidím velice důležitý důraz, kterého bychom si měli všimnout a jak bychom měli se také ptát. Protože všichni jsme povoláni k tomu, abychom vyšli a nesli tu radostnou zprávu dál. Amen? Když říkám radostnou zprávu, tak já nemůžu si dovolit tolik říkat. Důsledkem té radostné zprávy, evangelium je radostná zvěst, to je přijmout nový život, přijmout věčný život, přijmout odpuštění a prožít, že jsem přijmut za Boží dítě a že jsem dokonce Božím synem. A jsou mi dána všechna zaslíbení, která byla dána Abrahamovi a všem těm otcům našim. To přece je něco velikého, ne? Ale pro mě ta radostná zpráva ještě také, víte v čem, když se zabýváte otázkou křtu. Křest je podobný tomu, co je hodně podobný stavbě korábu, který stavil Noé. A víte, co se tam stalo? Když Bůh řekl Noémovi, že má vstoupit do korábu, tak tam Bůh za ním zavřel dveře. Měl dvě možnosti. Buď to přežiju, buď má Bůh pravdu, anebo tady zemřu. To je význam křtu. Křest je tam, kde umírá ta naše tělesnost, víte. Ale to, co je radostné, je, že on byl uvnitř a nemohl ven. A celá ta potopa, což je forma soudu, on jim prošel. Takže každý, kdo je pokřtěn do jména Ježíš, kdo se rozhodne jít za Ježíšem a je pokřtěn do jména Ježíš, je vložen do Ježíše a Bůh zatím zavřel dveře. To znamená, jak to bude na soudu? Tak, je to radostný, to je to radostný. Jak to bude vypadat na soudu?
Petr Šimér, ten je můj. Další. Takhle to bude. Samozřejmě selhávám, nejsem dokonalý. A v tom písmu se dočítáme, že budeme ze všech skutků, že? Testování. Ale kdo je uvnitř, ten je jeho. Nebudu souzen. Chápete to? Jsem v Kristu Ježíši. To je radostné evangelium. Božímu soudu nikdo neunikne. A nikdo tam neobstojí. Nikdo tam neobstojí. Ať může mít nevím jaké dobré skutky. Ale obstojí ten, kdo je v Kristu Ježíši. Amen? No to je radostné evangelium. A mohl bych vám připravit další radosti, které s tím souvisí. Tak. Ale důsledkem té radostné zprávy je, že někteří to přijmou a nechají se pokřtít a někteří to odmítnou. Tam říká Pán Ježíš. Ano, to je realita. Někomu to bude vůní k životu a někomu to bude vůní ke smrti. S tím nic nenaděláme. Musíme se na to připravit, že když poneseme radostnou zprávu, že se budeme setkávat i s lidmi, kteří odmítnou. Bude nás to trápit, bolet, ale nic nenaděláme. Každý totiž má svobodu se dobrovolně rozhodnout. Jakou cestou půjde. Ale na nás je, abychom jim říkali to podstatné, že Ježíš stál z mrtvých. To je to podstatné. A je tam řečeno, že ti, kteří uvěří se a budou pokřtěni, a tady bych rád taky řekl, že něco nesmírně důležitého, nemyslím si jenom ti, kteří jsou pokřtěni do jména Ježíš, ale kteří jsou pokřtěni Duchem Svatým. To je třeba si uvědomit. Tady narážíme na otázku pravého znovuzrození. Pravé skutečné znovuzrození z Božího ducha je, že současně prožiju i naplnění Duchem Svatým. Tak by to mělo být. Přemýšlejme o těch věcech. A ti, kteří tohleto prožijí, pak je tam řečeno od Pána Ježíše, takové bude provázet znamení, budou provázet určitá znamení. A teďka je tam Pán Ježíš ta znamení vyjmenovává. To, co je podstatné a důležité je, že je to ale pro každého, to není jenom pro někoho vyvoleného. Doufám, že mi rozumíte, tady nehovoříme o darech Ducha Svatého, které jsou zachyceny v 1. Korinským 12. a 14. kapitole a v epištole Římanů. Ty dary jsou vedeny především pro budování církve. Ale co se týká znamení, to je prosím vás pro službu nevěřícím lidem. Ježíš říká, běžte ven a kažte evangelium. Říkejte to dalším lidem, nevěřícím lidem. A aby mohli uvěřit, budou se projevovat tato znamení. A tato znamení a toto povolání je pro každého, kdo ví, že je učeníkem Pána Ježíše. Pro každého, kdo prožil znovuzrození. Každý z vás, kdo jste prožil znovuzrození, toto platí. Amen? Je to slavný? No to je úžasný. Proč je to úžasný? No podívejte. Vydáváte svědectví a nasloucháte těm lidem jejich příběhu, a zpravidla v tom příběhu velice rychle zaslechnete, mám často migrénu, no bolí mě páteř, bolí mě tadyhle kyčle, trápí mě to či ono. A to je přesně ten okamžik, kdy máte říci, kdy nemusíte se trápit, jakou teologii přinesete, jak jim to vyformulujete a dokážete a jak je přesvědčíte. Tam jde o to, můžu se za tebe modlit ve jménu Ježíš? S tím, že budu spoléhat na to, že ta znamení Ježíšova, o kterým on Pán mluvil, že se projeví. Teď apoštol Pavel přece jasně řekl, že mu jde o to, aby byla víra založená na moci Boží a ne na krásných slovech. Amen? Člověk, který prožije Boží dotek, ten pak má ochotu se ptát, a kdo je ten Bůh? Ten se začne potom ptát. Všimáte si, jak jsme vystrojeni a vyzbrojeni k tomu, abychom se nemuseli bát, zdali to zvládneme nebo nezvládneme? Dostali jsme vybavení. Počítejme s těmi znameními. A je to teda pro každého. O jak
čekala znamení, teda jde. Je zajímavé, že Pán Ježíš na prvním místě řekl, budete v mé jménu vymítat démon. Proč to neřekl tak trošku někam až na konci? Takové citlivé téma. Proč to říká na prvním místě? Protože Pán Ježíš také na jiném místě pověděl, jestliže já v moci Boží vymítám démony, právě tehdy se přiblížilo Boží království. Právě tehdy Boží království je mezi vámi. A tady o to jde, my jsme povoláni k tomu, abychom demonstrovali přítomné Boží království. Lidé se mají dotýkat přítomného Božího království, mají být svědky toho, že Ježíš tady právě vládne, ten vzkříšený Ježíš. To je princip. Proto říkal, to je to první. Setkávám se s tím, přece ne v kruzích křesťanských společenství, tady jste vzdělanější, ale v různých denominacích se setkávám s tím, že jak se řekne slovo démon nebo nečistý duch, tak vznikají pupínky na těle. Ale to je realita. Jakmile se někdy opravdu zjeví království Pána Ježíše v Turánu, ta mocnost, to království temnosti začíná couvat, musí couvat, je prostě konfrontována, musí se něco dít. Proto to Pán Ježíš má na mysli. Jestli dovolíte, já bych přece jenom pár slov na toto téma pověděl. Já na to mám takový poměrně dlouhý seminář, ale to bychom museli mít celý dopoledne na to. Ale já k tomu povím jenom několik poznámek, abychom se v tom trochu zorientovali. Předtím si pojďme říci, jaký je cíl působení těch démonů. V každém případě jsou posláni k tomu, aby škodili Božím věcem a trápili. Účelem je znemožňovat člověku, aby poznal pravdu, to je Krista. To je cíl, aby lidé nemohli poznat pravdu, nemohli poznat Krista. Také dělají všechno proto, aby se nemluvilo o kříži Pána Ježíše a nemluvilo se krvi Pána Ježíše. A v podstatě jejich cílem je znemožňovat věřícím lidem, aby sloužili Pánu Bohu efektivně. Raději znepříjemňují život i věřícím lidem, takže až 80% možná své energie využijí na to, nebo vyplýtvají na to, aby byli poslušně Pánu Bohu, anebo se pak vrhají do zoufalství a možná i neštěstí. Takže musíme s tohletou skutečností počítat. A nemáme se tomu poddávat. A já bych se rád s vámi zamyslel nad otázkou, jak je vůbec možné, nebo jak to démonské působení vypadá. Ukázal bych to na takém starozákonním příkladu z přísloví z 25. kapitoly, kde je řečeno v kralickém překladu, to je napsáno takto. Město rozbořené beze zdi je jako muž, který nemá moci nad svým duchem. A v ekumenickém překladu to zní takto. Město se strženými hradbami je muž, který se neovládá. Tady nám je ukázáno symbolicky, že náš lidský duch je připodobňován tomu městu, které ve středověku mělo hradby a ty hradby měly chránit před nájezdy nepřítele, který jinak pak obléhal a snažil se samozřejmě hradby prolomit a pak to město obsadit. A na tomto příkladě si to můžeme tak nějak demonstrovat, jak to vypadá. Vidím to ve dvou rovinách, jako vnější útok a vnitřní útok. Začíná to jak? No střílí se na město nejprve. Z dálky se střílí a vyhrožuje se. V této fázi se, moji drazí, nevyhne vůbec nikdo, ani ty superduchovní služebníci. A řešením je tady pouze víra v Ježíše Krista, sycení se Božím slovem a modlitba jeden za druhého. A také umět pracovat s tím jménem Ježíš. Vždyť Pán Ježíš nám dal své jméno. Všechno, co činíme, máme činit v jeho jménu. Jakmile přicházejí jakékoliv myšlenky, to jsou ty střely na město. Myšlenky v různých podobách. Různé hlasy v různých podobách. Ano?
tak máme se proti tomu pak bránit tím, ve jménu Ježíš to odmítám, to je lež, tuto lež odmítám ve jménu Ježíš. Potřebujeme se naučit chodit s tím diplomatickým pasem. Já každému říkám, že Ježíšovo jméno, které nám bylo svěřeno a s kterým máme chodit tady na této zemi, protože jsme tady pouze cizinci, je v podstatě pro tebe diplomatický pas. A jestliže máš tento diplomatický pas, tak na tebe platí práva tvé země. A to je naše zaslíbená země. Amen? Tady jsme pouze cizinci, jenže my se zabydlujeme a chováme se jako ti, kteří patří do té země. Máme se chovat jako ti, kteří ví, že jejich vlast je v nebi. A tady se chovejme jako cizinci, kteří mají určitou misi, určitý úkol a všude se prokazujeme tím svým diplomatickým pasem, což je jméno Ježíš. Amen? To se potřebujeme naučit používat. Tak mám tady jako zkušenost, volá mi nedávno jedna sestra z jiného města, jaké hrozné myšlenky spochybňování útočí na její mysl. Lze si představit, jak nečistý duch, takovou já mám představu, jak to asi vypadá. Jako, když přijde nějaká divná myšlenka, to je jako když vám tady sedne nějaký takový havran, víte? A vám tam našeptává. A teď je otázka, co s tím udělám. Tady se musíme naučit rozlišovat jednu věc. Jestliže to je nečistý duch, tak ten pořád obvinuje znovu a znovu. Ale Boží duch, ten ti to řekne jednou a ty víš, že to je hřích. Amen? A pak je otázka, co s tím neuděláš. Ale ten ti to nebude znovu a znovu připomínat. Démon ti to bude ale znovu omílat a znovu, aby si podlehnul, aby si ty mnohokrát opakované lži, aby si nakonec přijal jako za pravdu. Takže nakonec uvěříš, tak jsem přece jenom nešikovný. Tolikrát mi to ta maminka říkala, že, nebo otec, tak teď už jsem tomu uvěřil a prostě já jsem nešika. Chápete ten princip? Je nutné se naučit odmítat takovéto myšlenky, případně určité obrazy, někdo může mít, a to ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Samozřejmě musíme si taky dávat pozor, mám tady jako poznámku, což je asi moudré. Když se díváme na televizi, díváme se třeba na nějaké agresivní filmy, pak se nedivte, že budete mít podivný myšlenky, a pokud se díváte na erotické filmy, tak budete mít těch podivných myšlenek hodně a představ. Takže když si sedete k televizi, měli byste mít v rukou ovladač, a jakmile tam jenom uvidíte nástěn, máte to hned vypnout. Jestli se nenaučíme poslouchat, moji drazí, budeme v tom lítat. Ale toto je pouze první fáze, kdy se střílí jakoby z dálky s cílem tě jakoby zastrašovat. O, tam je nějaký nepřítel, vypadá to špatně. Pak přichází ale druhá fáze a to je, kdy nepřítel se přiblíží k hradbám a to město obklíčí. Vystrašil místní obyvatele a teď se rozhoduje obklíčit a týrat tím, že tam třeba nebudou moci přicházet suroviny, potraviny, voda a podobně. Čili vede do izolace. A to je nebezpečná hra. Satan se snaží o izolaci člověka, aby ztratil všechny přátele, lidi, kteří by mu mohli říci pravdu. Může být osoba, která slyší množství vulgárních hlasů, myšlenky, obrazy a podobně. A když se o tom pak svěří třeba svým přátelům nebo rodičům, může se stát, že prožije nepochopení, výsměch, možná hrozbu, možná, že v církvi by mohl prožít dokonce odmítnutí. Co prosím tě pořád seš, co seš za člověka, že pořád se taháš s takovými věcmi. To je nebezpečí a takový člověk má tendenci se pak uzavřít. Je zklamán. Má tendenci od toho odstoupit. A na to je třeba si dávat opravdu velikánský pozor. Izolace je už jen nebezpečná a ďábel se o to velice snaží, abychom vstoupili a abychom byli izolováni. Protože když unikáme a uzavíráme se, pak snadno pak přichází strach, přichází deprese. Ty se pak častokrát pak řeší alkoholem, nějakými jinými látkami. A tady jenom vidíte, jak se jednotliví démoni podávají dveře, jak se snaží o to, aby nás zablokovali co nejvíc.
Musíme si dát pozor na tuto izolaci. Kolikrát jsem slyšel takové myšlenky od některých lidí, kteří se trápí s takovými myšlenkami typu hlavně, že věříš v Boha, ale církev nepotřebuješ. Nebo, že máš tento dar prorokování, to je prima, a že tě nepřijali jen důsledek jejich slepoty a tuposti, kdy ty je nepotřebuješ, stejně ti do toho každý jen mluví. Nebo nechoď do církve, když tam jsou samí pokrytci. Nebo nechoď do církve, vždyť jsi stejně jen černá ovce, která se nikdy nezmění. Jsi stejně každému jen na obtíž. Možná, že někomu to je trochu blízký a příbuzný. Takhle se ďábel se snaží nás izolovat. Namluví nám takovéto věci, kterým jsme ochotni nikdy uvěřit. A to je špatný stav. Tady bych chtěl podotknout, že je nesmírně důležité, abychom věřili tomu, co apoštol Jan nás učí v tom prvním listu, v první kapitole, v 7. verši. Že máme žít ve světle s druhými. Že máme být ochotní mít správné obecenství jeden s druhým, kde bychom mohli vyznávat i své všaké pochybení, svá pokušení, své myšlenky. Ale my to moc nepoužíváme, my se stydíme, my se spíš uzavíráme. A tak si naděláváme problémy. My potřebujeme vytvářet společenství, kde bychom mohli v důvěře jeden druhému vyznávat, co prožíváme. Aby ten druhý se za nás pak mohl přimlouvat. Teď Pán Ježíš to říká tak jasně, že potřebujeme jeden druhého. Další věc, která velice pomáhá, jak unikat těmhle stavům, je vstupovat vědomě do chvály. Neříkat, já chválit nemůžu, protože jsem unavený, a teď já jsem pokrytec, já přece nemůžu chválit. A můžeme mít spoustu všelijakých výhrad. Jít chválit je věc rozhodnutí, to není věc pocitů, nálady, to je věc rozhodnutí, můj Pán je hoden vší chvály, amen? Já můžu vyznávat, to už jsem, víte, že jsem starší věkem. Nemyslete si, že já postávám vždycky s radostí, já už taky rád sedím. Ale mohu vám říct jedno, kdykoliv vstoupím do chvály, únava odchází. To je věc rozhodnutí. Můj Pán je hoden vší chvály a slávy. A když se rozhodnu mu vzdávat chválu, ne že zpívám písničky, ale ve víře vyznávám, co tam zpívám. To je mé vyznání. Já se k tomu stavím, tak to je mé vyznání. Tak to je, Pane, moje svědectví. Takhle tomu já věřím. Amen. A tehdy se něco děje. Démoni, kteří útočí nebo přes určité myšlenky, tak nemůžou vás okrádat. Chválme Pána, uctívejme Pána, klaňme se mu. A to nejen v neděli, i doma, v práci. Naučme se chodit po ulici a zpívat ve svém duchu. Naučme se mít nádobí a přitom chválit Pána. I na záchodě to jde. Jde. To je věc rozhodnutí. Protože pokud jsem se stal Božím dítětem, moji drazí, od té doby jsme na bojišti. Od té doby jsme na bojišti. A my si nemůžeme dovolit být nezodpovědní. A samozřejmě pak ty myšlenky odmítat, jak už jsem se zmínil ve jménu Pána Ježíše, a radovat se z prolité krve Pána Ježíše. Radovat se z prolité krve Beránka Božího. Jsme vykoupeni, dokonale vykoupeni. Tak. A když bychom na to nějak nestačili sami, pak už skutečně hledejme pomoc i božích služebníků. Hledejme pomoc ukazatel u starších zborů, nebo ti, kteří jsou k tomu povoláni. Nezůstávejme v tom nikdy sami. Nedopusťte, aby přišla izolace. To už je vážná věc. Když si ale nedáme říct, pak dochází k další fázi a to už je průlom hradeb. Ono to totiž jednoho dne, když ta izolace trvá delší dobu, pak už není tak těžké prolomit hradby. A to už je ale fáze, která je skutečně nebezpečná. To znamená, ta vůle člověka už se jakoby stotožnila s těmi hlasy, které přichází, s tím strachem z nepřítele.
A tak se vytvořila vstupní brána, kterou pokud už démoni mohou vstoupit. Samozřejmě jde o to, jak máme naše hradby, jak máme naše hradby vybudované. Budujme naše hradby okolo našeho srdce. Budujme víru, chtějme růst ve víře v Pána Ježíše a chválme ho. Čím víc budete chválit Pána, budete se mu klanět, tím ty hradby budou pevnější a pevnější. A vydávejte svědectví, i když jste všelijak unavení, využijte každou situaci a vaše jistota spasení poroste. Amen? Skrze vyznání našimi ústy roste naše spasení. Amen? Roste ta jistota. Tak to je ten třetí. Co k tomu říci víc, když už se prolomí hradbě? A když se prolomí hradbě, pak dochází k obsazení. A to je to, čemu já říkám útok zevnitř. Pak už vlastně nepřítel je uvnitř. Tomu se také jinak říká, že ten člověk už je svázaný, posedlý. Démon se usadí a zabydlí a působí tak, že odpočívá. Zdánlivě to vypadá, že je jakoby klid. A pak najednou přichází určitá chvíle, kdy já tomu říkám, že se chce najíst. A tak působí neklid, nutkavost až agresi, když se hned neposlechne a neučiní se to, jak on napovídá. Tak tady to už pak poznáte, jo, to pak je to nutkavé, že? Je to také neklidné, plné chaosu a vás to někam tlačí a vy už potom lítáte od zdi ke zdi. Ale není to každý den, to je zajímavé. Máte třeba 14 dní klid a pak najednou se něco stane. Tak, tady bych chtěl říct jedno velké pozor. Co vlastně démoni mohou obsadit, když už dojde k tomu průlomu? U nevěřícího člověka mohou prorazit, mohou obsadit tělo, duše, ale i ducha. Proto jsou lidé, kteří vlastně jsou už služebníci toho zlého. Spolupracují v oblasti okultismu, se satanismem a podobně. Ale pokud jde o věřící lidi, tak tady je to citlivá otázka, víte? Jak to tam vlastně je? Co nepřítel může vlastně obsadit? Tělo a duši. Ducha ne, moji drazí. Nezapomeňte, co se stalo při znovuzrození. Při znovuzrození jsme dostali nového ducha. A co se z Boha narodilo, to už nehřeší. Takže i když selháváš, Bůh se na tebe dívá, ty se všelijak trápíš, i Boha to trápí. Ale Bůh se dívá na toho nového ducha. A jestli byl stále nadšený. Samozřejmě, že očekává, že budeš tím pokání z toho, co způsobilo tvoje tělo a tvá duše. Ale Bůh se dívá hlavně na toho nového ducha, z toho se raduje jásá. Ten nemůže být ztracen, pokud by si opravdu pak už nezřešil proti Duchu svatému. A to je něco úplně jiného, to jsou okravé věci. Ale může obsadit duši a tělo, to je něco jiného. Naše tělo stále i po křtu čeká na vytržení, ne? Na proměnu. A naše duše tu máme proměňovat tím, že posloucháme Boží slovo, říká apoštol Pavel. Nebuďte jenom posluchači slova, ale žijte to slovo. A když budete to slovo žít, bude se proměňovat vaše mysl. A tak porosteme do dokonalosti. Ale to jsou jediné dvě oblasti, kde by ten zlý mohl ještě působit nějakou škodu. Je třeba se v tom umět dobře vyznat. Tak snad bych už jenom pověděl, ještě mám čas? Ne, už mám skončit. Ještě 5 minut. Tak to už musím skončit. Dobře, tak to jsme u toho prvního, co Pán Ježíš pověděl. Budete ve jménu mém vymítat démony. Já jsem se chtěl ještě dostat aspoň k jedné také lekce, nedá se nic dělat. Někdy jinde, sestro, někdy jinde. A Pán Ježíš tamhle říká, co se bude dál ještě dít. A budou mluvit novými jazyky. Taky to je oblast, která některé lidi děsí, ale moji drazí, to je výborné, když smíme dostat tento dar a mluvíme v nových jazycích. To není jenom znamení toho, že jsem prožil naplněný Duchem Svatým, ale je to prostě dar Ducha Božího, který je nesmírně důležitý. Pro mě je důležité, víte v čem? Že když se modlím za druhé lidi, já nejsem ani doktor, ani psychiatr, ani psycholog,
A teď mám rozumět lidem a mám jim třeba pomáhat. Tak se modlím v jazycích. Nebojím se před pánem uznávat i před lidmi, že já nejsem prostě ten vzdělanec, který přinese nějakou psychologickou moudrost. Já bych vás před tím dokonce varoval. Tak čekám, že mi pán dá zjevení. To je něco jiné. Skrze řeč v jazycích máme vztah, máme obecenství s pánem. Takže je to důležitá věc, když chceme sloužit druhým lidem. Moji drazí, já se vám přiznám, mě se nikdy ještě nestalo, že by mi někdo kvůli tomu řekl, že jsem blázen a že už mě dál nechce poslouchat. Nikdy se mi to nestalo. Ani u nevěřících, ani u věřících. Takže je to lež, když někdo říká, ty tím nikdo nemůže rozumět, tak to prosím tě, co to tady breptáš, to dej stranou, to je k ničemu. To je lež. To je nesmírně důležitý dar. A je třeba umět správně používat. Tak aspoň tolikle pro povzbuzení, nebudu to dál rozvíjet. Potom tam pán Ježíš říká takovou zvláštní věc, vypíjí něco jedovatého, nijak jim to neublíží. Jak tomu rozumět? V tehdejší době to možná bylo srozumitelnější, protože tam všude byly jedovatí hadi, že? A kontaminovaná voda a tak dále. Čili dám jako osobní zkušenost. Když mě náš pán povolával do kazatelské služby, tak já jsem v té době bydlel v Děčíně. A měl jsem jít do Litvínova. A bylo mi tenkrát otevřeně řečeno, víš, tam žádný kazatel nechce jít. Litvínov totiž je město, teď už jiné, ale před těmi 25 lety ještě, město chemiků a město horníků. Otevřené doly, takže všude smrad ze sirouhlíku, a chemička, že která neustále vypouštěla nějaké ty své půvaby. Takže Krušné hory byly totálně mrtvé v té době, co jsem se tam nastěhoval, totálně mrtvé. Od Děčína až po Klínovec, mrtvé lesy. Všude mlhy, na jaře a na podzim mlhy, že jste viděli na metr a půl, dál jste neviděli. Tak byly husté a bílé. Rodili se tam děti nemocné, bez kloviny a podobně. Zaprášené domy. Špinavé, zaprášené, prostě neutěšené místo. Takže se tomu ani nedivím. Když mi to bylo řečeno, tak manželka mi říká, ale Petře, naši kluci jsou tady pořád nemocní, a co tam? A tenkrát nás Duch Boží povzbudil. Což pak jsem vám neřekl, cokoliv byste jedovatého pili, že vám to neuškodí? A my jsme pochopili, že to platí i na tuto rovinu. A skutečně, moji milovaní, naše děti tam byly najednou zdravější než děti. Skutečně. Neublížilo nám nic. Čili, ať jsme v jakýkoliv podmínkách, když nás pán pošle někam, jako on říká, tam nemůžu jít, tam je takový hrozný prostředí, to přece už nejde, tak to je stop. Ne, když pokud tě pán někam posílá, kde to je nějakým způsobem náročný i v této oblasti, tak je tady napsáno, že to bude vítězné. Že se nemusíme bát. Že se nemusíme nechat zastavit. Aspoň tolikle. Tomuhle. A co se týká toho posledního, pán Ježíš říká, a na nemocné budou skládat ruce a budou se mít dobře. A je to opravdu. Tady vám můžu podat mnoho svědectví, že to naprosto funguje. Lidé se vám otevřou, že mají problémy a mnoho lidí má své potíže. Není zapotřebí mnoho mluvit, jen mít odvahu, že Boží slovo je pravda. Jen mít odvahu těm nevěřícím přátelům nabídnout modlitbu se skládáním rukou. A nechte to už na Pánu Bohu, co se bude dít. Amen? Řeknu vám osobně, já osobně nikdy nesleduju hned výsledky, protože to by vás odrovnalo. Ale můžu vám povědět také jinou zkušenost. To se mi stalo už mnohokrát. Po několika měsících, nebo dokonce po několika letech mi někdo volá, já vůbec nevím, kdo to je, a on mi říká, no tenkrát, když jsi se za mě modlil, tenkrát před rokem, já nevím, co se jedná, já nemám paměť, nevím, ale Bůh něco udělal. Amen? Nechte to na Bohu, on nejlépe zná pravý čas, ale ta modlitba je důležitá. Ti lidé si to nesou, je to v jejich vědomí a podvědomí, a oni pak jsou schopni rozpoznat, že to nakonec učinil pán.
A to je to podstatné, ne člověk, pán Ježíš Kristus, ten zkříšený pán. Nenechte se teda odradit tím, že nevidíte hnedka výsledky, protože si pak to jsem přece blázen, já se přece nebudu strapňovat. A ďábel se chechtá. Ne, budu se modlit dál. Já nejsem závislý na tom, abych hned viděl výsledky. Častokrát je vidím a taky i nevidím. Ale důvěřuji pánu, že to je jeho věc, že on se, to jsou jeho znamení, to je jeho dílo, to je jeho strategie. A já jenom poslouchám, jak on to řekl. Amen? Amen. Amen. Je jedna píseň zpívá, jedno jméno odezývá. A co to poklasat slyší, káva trůnu nejvyšší. Jemu chvála celým nebem sní. On má jméno, má jméno Ježíš, přítel říšní. Ježíš, Ježíš, přítel můj, přítel můj, má jméno Ježíš, přítel říšní. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Je pokoj, je pokoj odstání, láska se roztká. Naděje, která smrtí nekončí. Je Bůh, je Bůh, který nám rozsudí. Přítel, co nikdy nezradí. Má jediné jméno, než je spasení. Má jméno Ježíš. Přítel, říši, Ježíš, Ježíš. Přítel můj, on je přítel můj, má jméno Ježíš. Přítel říši, Ježíš, Ježíš. Přítel můj, on vešel. Vešel do mého vězení, všechno si volný můžeš být. Jsi svobodný. Jsi svobodný, má jméno Ježíš, přítel hříšní. Ježíš, Ježíš, přítel můj, on je přítel můj, má jméno Ježíš, přítel hříšní. Ježíš, Ježíš, přítel můj, on je přítel.